Pomoc se mě, to někdo dolů, nebo ať to tady ti neodřu. Musíš snažit. Ich weiß nicht, ob man alles dokumentieren muss. Der Spindel. Komm, Satschate. Ja. Posvítím to. Jako co já? Bot? Už máte někdo něco? Ještě ne. Ale ono tady není, ne? Jako přímo. Jak se ty bůry tady jmenujou? Ten. Přiznejte se, kde jste mi sebrali čepici. To poznáš venku. Bude jí zavít na hlavě. Výlet na Sněžku. Vypad na rozcestí. To lepší stěhání. Vyzbořil jsem zážitky, které ze mě tak. No, byli jsme skvělý na vrchol. Takže nemůžu. Teď si říká, to jsem kopla. Na Luční. Já už nemůžu. A je rychle. Jak to tu se trošku vychováváš? Teda vlastně nevím, je to teda. Jdeme na Luční. Jsi našla blihovínko nějaký? Tak. Tam je jedno čára, tak on chrání.
na Sněžku. Klínovky. Už nás netrap, už nás dovnitř. Dělej. A to je teprve 8 hodin. Nevím, já čekám, že to bude lepší. Já byl služby včas. To bylo dneska. Já jsem se naladila. Černé.